Citáty, deníkové zápisky, verše nebo rozhovory, to vše doprovází výstavu uspořádanou k 30. výročí sametové revoluce. Přehlídka malířského a sochařského umění, která je k vidění v obecním domě v tamní galerii, nese název Nezlomní, od France Kafky po sametovou revoluci. Prostor zde dostali osobnosti tuzemské kulturní scény. K vidění je asi 120 exponátů od umělců, s jejichž životy si osud často nehrál. Někteří skončili ve vězení, někteří byli donuceni k emigraci, někteří byli ve vězení a byli donuceni k emigraci a někteří se mohli věnovat své svobodné tvorbě pouze proto, že pracovali v těch nejtěžších dělnických povoláních. Jedním z unikátů výstavy je originál Kafkova dopisu rodičům z roku 1922, zapůjčený z památníku Národního písemnictví, který se na výstavě také podílel. Kafkovo důsledné spojení díla a života inspirovalo další umělce. Z tohoto důvodu jeho jméno zaznívá v podtitulu výstavy. Kromě již zmíněných spolupracovala na výstavě Alšova jihočeská galerie, která sem zapoučila většinu exponátů. Z dalších regionálních galerií jsem také nějaké použila exponáty, ale pak i ze soukromí od majitelů těch exponátů samých nebo od jejich dědiců nebo přímo od jejich tvůrců. Nechybí zde například díla Josefa Čapka, Mikuláše Metka, Emila Fili nebo Tojen. Vystavené jsou zde i díla sochařská. Jejich autory jsou třeba Otto Gutfreund nebo Karel Nepraš. Od něhož zde můžete vidět mimořádné dílo Sněhurka a sedm trpaslíků. K výstavě vyšel obsáhlý katalog, který mimo jiné obsahuje kunsthistorické pohádky Nezlomní. Eugen Brixius v něm přibližuje každého ze 30 umělců. Já jsem opatřila každého toho umělce krátkým medailonkem, který je nepatrně delší v katalogu pak přečtení. Zároveň jsem nechtěla svévolně interpretovat toho umělce, ale naopak jsem si dala tu práci, abych z jejich korespondence, rozhovorů, dopisů nebo dokonce veršů, někteří byli velmi dobří básníci, aby se mi podařilo vybrat něco, co je skutečně popisuje. Jedinečnou výstavu, která potrvá až do 6. října, si zájemci mohou prohlédnout každý den od pondělí do neděle, a to od 10 do 19 hodin.